Takže já, Husákovo dítě, vezmu jehlu a vezmu nítě a spíchnu si kombinézu a čepec, že mi to sekne, musí uznat gay i slepec. Udělám si fasádu, naláknu nechty, buchnu šampíčko a hodím fotky cizích chat a dětí do vaku. Na chvíli gecnu do ušáku, protože mám ještě oceán času. Co řeknu své třídě, až budu na řadě? Že jsem splavená laň v prostorné ohradě. Že nemůžu splatit svý auto na lízačku a že nemůžu najít značku, na které mám být. Že v uzenářství říkali, že můj šek je nepokryt. Že už jsem 5 let nespala s vysokoškolákem a 7 let s nikým, jehož bych znala příjmení. Že nevím, od kterého semaforu čekat znamení. Vymýšlím si nové kurikulum, víte, že jsem vysmátá jak lečo. Že jsem happy jak grepy a prožívám famózní období. Náš mezonetový byt s barem brzy malý slyšet ozdobí. Můj severský krásný manžel, co vymyslel lék na rakovinu, je mi smyslnou oporou. Má láska k němu nezná stavidla. A tady jsem donesla doutníky z naší plantáže a pro ženy keramická prasátka. Tak bych vám ráda nabídla. Buchnu šampíčka,